什么呀？Milé kolegyně a milí kolegové, vítám vás na první přednášce z předmětu, který jste si zapsali, a tím je výběrový předmět kriminalistika. Moje jméno je Jan Musil a budu s vámi mít dnešní první přednášku. Prosím. Nejprve si řekneme několik organizačních informací. Tak především máme tu uvedenou na slajdu, který vidíte před sebou, dobu konání každé pondělí od 14 do 16 hodin. Důležitá je pro vás informace o učební pomůce, z které se budete učit k eventuální zkoušce. Je to učebnice, která se nazývá Kriminalistika autorského kolektivu Musil, Konrad Suchánek, druhé vydání z roku 2004 v CH Beku. Možná, že se pozastavíte nad tím, že je to již poněkud starší učebnice, ale nemusíte mít žádné obavy a doporučuji vám vřele tuto učebnici tedy si zakoupit. Je to proto, že kriminalistika na rozdíl od právních disciplín, které, jak víme, probíhají v legislativní smršti a mění se každý rok podstatně i obsah učebnic, tak u kriminalistiky tomu přece jenom tak není. I když vazba na právní předměty je také úzká, tak přece jenom pedagogický obsah tohoto předmětu je poměrně stabilní a 10-20 let stáří nic nevadí. Další informace je o tom, že z tohoto předmětu se skládá tedy zkouška obvyklým způsobem jako všechny ostatní zkoušky. Zkušební otázky, pokud je potřebujete znát dopředu, jsou vyvěšeny na webových stránkách katedry trestního práva. Upozorňuji na to, že v seznamu těch zkušebních otázek nejsou uvedeny úplně všechny, které se mohou vyskytnout, čili doporučuji vám, abyste se neomezovali jen na ten seznam zkušebních otázek, ale opravdu ten předmět z učebnice a z přednášek koncipovali prostě nezávisle. S různými organizačními věcmi týkajícími se zkoušek a výuky vám samozřejmě poradí paní sekretářka Martina Bárová v místnosti 312. Dál je ještě pro vás informace důležitá to, že z tohoto předmětu je možné psát diplomové práce, každoročně se tak děje. Obvyklým postupem je tedy možné požádat o přidělení tématu z tohoto předmětu. I seznam těch témat je rovněž seznatelný z webových stránek katedry a ze studentského informačního systému. Kdo z vás bude chtět pokračovat po ukončení magisterského studia, může podobně zpracovávat kvalifikační práce i v rigorózním řízení nebo dokonce v disertačním řízení. Ještě bych rád zmínil, že tento předmět není osamocený, navazuje na celou řadu příbuzných disciplin a jsou to především takzvané forenzní disciplíny, které jsou rovněž přednášeny na zdejší katedře a fakultě. A to je těmi forenzními disciplínami je soudní lékařství, soudní psychiatrie a sexuologie a soudní psychologie. Volně na tento semestr potom navazuje ještě jeden povinně volitelný předmět, který se jmenuje metodika vyšetřování jednotlivých druhů trestných činů. A ten bude přednášen a zkoušen potom v následujícím semestru. Takže kdo má zájem, může se ucházet o toto pokračování výuky v podobném předmětu. Na tomto slidu máte uváděna jména všech přednášejících, kteří se tu v tomto semestru vystřídají. Kromě mne je to tedy docent Konrád, doktor Krupička, doktor Mulák a doktor Šelenk.
jenom upozorňuji, vše se mění ze dne na den, takže například, jak je zde uvedeny některé konzultační hodiny, tak je možné, že kolegové budou poněkud jinak v jiných hodinách k dispozici. Můžete si s nimi prostě běžnou komunikací ověřit trvání těch konzultačních hodin, protože máte zde uvedeny i mailové adresy, s kterými jak můžete s nimi komunikovat. Nyní máte přehled témat přednášek, která v tomto semestru budou přednášena. Není jich příliš mnoho, do konce listopadu, pokud probíhá výuka, stihneme, myslím, jenom asi 10 témat. Jak už jsem řekl, i témata, která tu nejsou zařazena, mohou potom se stát předmětem zkoušky, takže toto je jenom pro orientaci, co zde skutečně uslyšíte. Tak, tolik asi k těm organizačním pokynům a teď ještě chci uvést jednu spíš semantickou nebo jazykovou záležitost. My zde stále celý semestr budeme mluvit o kriminalistice a kriminalistických metodách a podobně. Někteří z vás jsou zvyklí studovat zahraniční literaturu a tam byste zjistili zajímavou okolnost, že ten pojem kriminalistika se užívá vlastně jenom v některých jazycích a v některých zemích. Je běžný například v němčině, v Rakousku, v německy mluvících zemích, ale i v frankofonní oblasti se tenhle ten pojem používá. Ale není tomu tak už třeba v literatuře z anglické nebo z Británie a podobně, kde pro tento předmět vlastně používají vlastní terminologii, vlastní názvy. Tak to jenom proto, abyste věděli, když budete potom studovat cizí prameny, že ta kriminalistika se skrývá i pod jinými označeními, jinými názvy, jinými termíny. Tak, tím asi jsme vyčerpali všechny úvodní informace a nyní přejdeme už k vlastnímu předmětu dnešní přednášky a tím je prostě ten úvod do kriminalistiky. Tak první věc, na kterou každá věda pokládá za potřebnou vymezit, je zabývat se tím, čím reálně se vlastně daný předmět zabývá. Třeba medicina se zabývá lidským tělem, mechanika se zabývá nějakými stroji a podobně. I kriminalistika má takovéto objekty, které chce zkoumat a zde je máte přehledně uvedeny, jsou to vlastně tři reálné objekty, kterými se ona zabývá. Je to především skutek trestného činu a také osoba pachatele. Důležité je uvědomit si to slovo skutek trestného činu. To je součást nebo celé souvětí, tři slova dohromady. A jde o to, že prostě trestný čin má zase řadu aspektů. Má trestný čin, má své aspekty třeba právní, má své aspekty kriminologické, má své aspekty sociální a podobně. Pro každou tu oblast je to zajímavé pro jiný předmět a kriminalistika právě se zaměřuje na ten skutek toho trestného činu, na takzvanou fenomenologii. Čili to je důležité si uvědomit, že my se tady nebudeme v tomto semestru bavit třeba tolik o té právní, o těch právních záležitostech, ale o těch skutkových záležitostech trestného činu. Co potom je jaksi dominantním předmětem zájmu a dominantním objektem pro kriminalistiku jsou stopy trestného činu. Důraz je tady na slova stopa trestného činu. Teď nebudu vysvětlovat, co my pod tou stopou rozumíme, protože tomu bude věnována celá následující přednáška za týden, ale to je pro nás prostě jádro
našeho zájmu. A konečně třetí objekt, který kriminalistika také studuje a zkoumá, je činnost různých subjektů, a to hned několika subjektů. Jednak kriminalistiku zajímá činnost policie v takzvaném předprocesním stadiu trestního řízení. Zajímají také činnost orgánů činných v trestním řízení v celé té škále. Víme, že těch orgánů je celá řada. Je to státní zástupce, jsou to soudy všelijaké. A konečně další subjekty, které rovněž jejich činnost nás zajímá, jsou odborníci a znalci. To jsou samostatné subjekty, jejich definici si se dozvíte v rámci trestního procesu a rovněž pro kriminalistiku jsou tyto subjekty velmi důležité a proto jejich činnost sleduje. Tak prozatím jsme mluvili o takzvaných objektech zkoumání, objektech kriminalistiky. Kromě toho, což je poněkud složitější, zkoumá ta kriminalistika a chce zkoumat něco, co mu říká předmět vědy, předmět kriminalistiky. A předmětem nauky jsou vždycky nějaké obecné zákonitosti, něco, co je obecného, co je abstraktního a i v případě kriminalistiky je tomu tak. A jsou to dvě skupiny zákonitostí, které my zkoumáme. Jednak to jsou zákonitosti vztahující se k těm stopám, a sice zákonitosti vzniku, trvání a také zániku stop. A druhou skupinou jsou potom zákonitosti, jak tyto stopy vyhledávat, shromažďovat a zkoumat. Tak to jsou nosné předměty, které kriminalistika zkoumá. Poté, co jsme se takto hlouběji zabývali tím předmětem a o těmi objekty, tak můžeme dospět k nějaké definici. Kdyby se nás někdo prostě zeptal, co to je vlastně kriminalistika, tak mu uvedeme takzvané pojmové znaky. Prvním tím pojmovým znakem je to, že je to samostatný vědní obor. Samostatnost je prostě deklarována a je uznávána jako znak této nauky. Kromě té samostatnosti se také zdůrazňuje, že je to takzvaný aplikovaný vědní obor. Je to obor, který, ač sám je vědecký, tak je určen pro nějakou praktickou potřebu, aby byl prostě v praxi aplikován. Potom v té definici můžeme zopakovat ten předmět vědy, čili že je to obor, který zkoumá zákonitosti vzniku, trvání a zaniku stop a potom zákonitosti vyhledávání a shromažďování a zkoumání stop. Konečně do té definice můžeme uvést, za jakým účelem tak všechno činí. Je to proto, že ona vypracovává kriminalistika podle potřeb trestního zákona a trestního řádu určité metody, postupy, prostředky a operace, které poskytuje jako takzvaný výstup vědy. A můžeme tam ještě zmínit jednu věc, která se zejména v posledních desetiletí zdůrazňuje, totiž určitá společenská funkce této vědy, že to vše se děje proto, abychom odhalovali, vyšetřovali a předcházeli trestnou činnost. Tak když všechno toto vyjmenujeme, tak jsme si řekli, co je tedy tím předmětem nauky a jaká je její definice. Tady ještě zdůrazníme jednu věc, že ta kriminalistika je oceňována, je oborem, který je užitečný pro lidi, pro společnost, a to z těchto důvodů, které tu máme schematicky uvedeny. Jednak ona přispívá k ochraně občanů a k ochraně také státu před trestnými činy. Ta ochrana funkce se pokládá za
hlavní užitek, který z této nauky plyne. Ona to dělá tím, že realizuje normy trestního práva. To trestní právo, aby mělo nějaký efekt, tak musí být aplikováno v praxi a to tomu právě velmi přispívá kriminalistika. Dále zde máme zdůrazněno červeně, že to vše činí na základě určitých vědeckých nástrojů, že si ona sama vytváří nebo si dokonce vypůjčuje, přebírá nástroje z jiných vědních oborů a to všechno používá v tom potírání kriminality. Za zásluženě se pokládá to, že ta kriminalistika je obor, který přispívá k humanizaci trestního řízení. My si za chvilku ještě dojdeme v těch dějinách k tomu, že potírání kriminalistiky, ač probíhá už po staletí, tak se někdy dělo metodami, které dneska hodnotíme jako nelidské, nehumánní, barbarské. Ta kriminalistika je tím oborem, který tyto atributy negativní vlastně odstraňuje a umožňuje ten boj realizovat humánními lidskými prostředky. Zejména to činí, protože zohledňuje ochranu základních práv a svobod. To je cíl, který dneska sledujeme velice intenzivně na vnitrostátní i mezinárodní úrovni, chránit základní práva a svobody a dělá to ve vztahu hned k dvěma subjektům, dvěma skupinám lidí. Jednak chrání základní práva a svobody poškozených nebo obětí trestných činů, ale zároveň chrání práva také pachatelů, kteří mají postavení třeba obviněných, obžalovaných v trestním řízení, tak i se zřetelem k ním jsou ty metody používány. No, potom to slouží k té prevenci trestné činnosti, vždycky je lepší předcházet, než potírat trestnou činnost. A snad už jenom na okraj zmíním to, že ta kriminalistika nalézá dokonce uplatnění i v mimotrestní a dokonce i v mimoprávní oblasti. Zejména kdo má rád třeba nějakou populárně naučnou literaturu, tak se může setkat s tím, že v takových oborech, jako je třeba historie nebo prehistorie, se archeologie například, se někdy používají metody, které jsou identické s těmi kriminalistickými. Třeba historické nauky se snaží o to identifikovat kosterní pozůstatky, které jsou při archeologických výzkumech objeveny, komu patří, kterému panovníkovi, jestli nějakému králi nebo císaři a podobně. A k tomu si používají i ty kriminalistické metody k té identifikaci. Tak tolik asi skončíme s tímto obrázkem. Přecházíme k další věci, že si něco řekneme o tom, jak probíhá poznávání trestného činu, zejména jakými se vyznačuje zvláštnostmi. Protože každá nauka zase si klade za cíl něco poznávat a nějakými způsoby. A my si teď řekneme, co pro kriminalistiku je příznačné, jaké právě ona, jakými se vyznačuje zvláštnostmi. Ty zvláštnosti se týkají především objektu poznání, potom procesu poznávání, potom metod poznávání a subjektu poznávání. O každém tomto aspektu se teď zmiňujeme v následujícím slajdu dále. Takže jak je to s tím objektem poznávání? Už jsme si řekli, že je to hlavním tím objektem je ten skutek trestného činu a jaké on má charakteristiky. Tady je především třeba zdůraznit, že ten skutek trestného činu
je jevem velmi složitým. Není to nějaký jednoduchý objekt, který bychom poznávali prostě okamžitě nějakou intuicí a podobně. Nikoliv, je to objekt velmi složitý, skládá se z mnoho komponentů a navíc jsou to komponenty velmi nestejnorodé. Například na jedné straně to jsou psychické momenty, ale patří tam také nějaké věci, materiální objekty, čili je to velmi složitý objekt poznání. Potom je potřeba zmínit to, že vždycky poznáváme něco, co už v daný moment, kdy poznáváme, vlastně neexistuje, kdy už to zaniklo. Ten trestný čin my vždycky poznáváme ex post, ze zpětné perspektivy. Jsme-li například soudci, tak se zabýváme něco, co se neodehrává před námi v trestní síni, ale něčím, co už bylo, dejme tomu, před rokem, někdy ještě déle, a přesto my to chceme poznat, abychom z toho vyvodili nějaké důsledky. Takže je to ta minulá událost a poznávat minulé události je těžší, než vnímat něco bezprostředně, prezenčně přítomného. Tak i to je výrazná zvláštnost. Z toho také vyplývají potom určité zvláštnosti, jak probíhá ten proces poznávání. Tak především jsme si už řekli, že je to ten takzvaný inverzní postup, kdy poznáváme nějaký následek, něco, co už proběhlo, a chceme se dopátrat příčiny. Říká se tomu historická metoda poznávání. Potom velkou zvláštností je to, že to poznávání je nutné rozdělit do několika etap, do určitých fází, čili etapovitost poznání. Nevnímáme to nějak jednorázově, ale díváme se na to v určitém sledu časovém. Potom naší další specifikou je to, že musíme poznávat i věci, které jsou takzvaně redundantní, nadbytečné. Redundance v některých oborech je pokládána jako něco negativního, čemu se snažíme vyhnout, ale není tomu tak v případě kriminalistiky a není tomu tak v případě prostě trestního procesu. Tam potřebujeme mít informací nadbytek, abychom tu naši klíčovou událost mohli zasadit do správných kontextů, do správných souvislostí. Takže musíme toho dokazovat hodně mnoho a často se tu vyskytuje ta redundance, nadbytečnost. Další požadavek naléhavý je rychlost poznání. Chce se po nás, abychom to všechno, přestože je to tak složité, náročné, udělali rychle. Společnost nemá zájem obecně na tom, aby bylo stíháno s nějakými velkými prodlevami ty trestné činy. Naopak se snaží pachatele postihnout a odsoudit co nejdříve. To má největší účinek a má to také preventivní význam na celou společnost. Čili chce se po nás rychlé postupy. Nevždy se nám to bohužel daří, ale jako požadavek to každopádně je důležitá věc. Konečně musíme přihlížet i k nějakým reálným možnostem našim a tomu se říká hospodárnost. Chce se po nás, abychom to všechno dělali úsporně. Je to pragmatický požadavek, prostě naši občané, náš stát nemá nadbytečné miliardy, které by mohly třeba soudnictví nebo policii lehkomyslně rozhazovat. Musí se to dít v nějakých limitech, třeba rozpočtování, a to je ten požadavek hospodárnosti. A to my respektujeme i v té kriminalistice. Uvedu příklad. Máme nějaký delikt majetkový, který třeba bychom možná mohli snadno nebo snáze odhalit, bychom použili třeba nějaké nákladné fyzikální metody, třeba neutronovou aktivační analýzu. Jenomže všichni víme, že provoz takového reaktoru,
který tu analýzu dělá, je velmi nákladný. To jsou řádově statisíce nebo miliony korun, které vyžaduje provoz takovýchto zařízení. Každý rozumný člověk si asi řekne, že pro nějakou kapesní krádež nebo pro nějaký drobný delikt v řádu 10 korun nebude takto nákladný a prostě nehospodárný prostředek používat. Snaží se to nahradit prostě nějakými lacinějšími, hospodárnějšími postupy. A poslední věc, kterou zmíním k tomu procesu poznání, je existence protikladů, protikladných zájmů, které se nám tady uplatňují v procesu kriminalistického poznání. Na jedné straně je zájem státu a taky zájem soudu, zájem policie odhalit trestný čin, ale to se neděje nějak bezkonfliktně, naopak, my máme mocného protivníka proti sobě a tím protivníkem je samotný pachatel především. Nebo jsou to jeho příbuzní, jsou to jeho známí, kteří nepřejí tomu, aby ten trestný čin byl odhalen a potrestán a dělají proto někdy všechno možné a nemožné, někdy velmi rafinovaně a s tím prostě musíme počítat, že ten náš postup bude takhle konfliktní a musíme na to být připraveni. No, teď ještě dodatek k těm metodám poznávání, tak jako je samotný ten objekt poznávání pestrý a široký, tak i ty metody jsou velmi široké, pestré. My máme prostě za povinnost sledovat celou škálu poznatků, už jsem řekl, z mnoha vědních oborů a musíme být ažur, abychom prostě dostáli té své povinnosti. Potom je tu stále nad námi při tom kriminalistickém poznání určitý zvednutý prst, který nám říká pozor, nesmíte použít všechno, co byste chtěli k odhalení toho trestného činu, ale vy to musíte dělat v právním rámci. Ústava, listina základních práv, všechny prostě základní normy předpokládají, že státní orgány mohou postupovat jenom přípustným způsobem, jenom takovým, který připouští zákon. A to je i nad tou kriminalistikou jako příkaz velmi důležitý a je to ten požadavek přípustnosti, někdy se tak říká zákonnosti těch kriminalistických metod. Tady už jenom máme připomenuto, pro koho všeho je ta kriminalistika vhodná, kdo ji uplatní v praxi. Jsou to především orgány činné v trestním řízení všeho druhu. Je to taky ta policie, která buď vystupuje jako orgán činný v trestním řízení, tak se mu říká policejní orgán, ale ona z části vystupuje při tom potírání kriminalistiky i mimo rámec toho trestního řádu, takzvaném předprocesním stadiu a proto je lepší tu použít to slovo policista. No, potom je užitečná ta kriminalistika i pro obhájce, pro advokáty. Mají-li být dobrými advokáty, mají-li mít renomé, mají-li mít výsledky, tak je užitečné, aby dovedli v rámci soudního řízení uplatňovat všelijaké důkazní návrhy, aby je dovedli dokonce i sami provádět, protože se do nich může advokát obhájce zapojovat. A bude to dělat rozhodně úspěšně, když ví něco o kriminalistice. Pokud nikdy neslyšel nic o kriminalistice, tak nebude vědět, že například některé metody jsou dobré, jsou skálopevné, neotřesitelné, ale že jsou i takové metody, které jsou trochu slabší, lze proti nim vést nějaký protiúder, protiatak. Budeme si jako příklad třeba pachová stopa, je takovou informací, která je určitým způsobem zpochybnitelná a pokud to ví obhájce, advokát, tak dovede uplatnit proti tomu určité námitky a nové své návrhy. No a konečně
posledním okruhem lidí, kteří tu kriminalistiku životně potřebují, jsou odborníci a nebo znalci. Zejména jsou-li těmi znalci z oboru kriminalistiky, tak samozřejmě pro ně je to prostě denní chlebíček, pro ně je to profese, daktyloskopa nebo jinou odbornost ryze kriminalistickou, ale uplatní se ty poznatky i v těch mimokriminalistických oborech, třeba v těch forenzních disciplinách, je to důležité. No, to, co teď jsme řekli o těch subjektech, máme na ně vysoké požadavky, chceme, aby byli chytří a inteligentní a vzdělaní, tak se dá shrnout do nějakých takových přehledných požadavků, které tu máme vyjmenovány, kterými se zabývá obor nazývaný profesiografie, která klade určité požadavky třeba na to, jak by měl vypadat ideální soudce, jak by měl vypadat ideální policista, čili stanoví prostě určité limity, určité požadavky a my tu zdůrazníme několik z nich. Především ty subjekty mají být schopné kooperovat, mají být schopné spolupracovat. Běžné je to třeba v přípravném řízení, kde ty policejní orgány jsou v denním pracovním kontaktu a k tomu musí být vybaveny určitými psychickými vlastnostmi, aby prostě s nima jejich partneři chtěli komunikovat, aby je neodmítali. Tak ta schopnost kooperace, to je velmi důležitý požadavek. Mají být například vybaveni všichni dobře jazykově, aby mezi nimi probíhala dobrá jazyková komunikace, aby si rozuměli všichni. Mají být vzděláni v řadě oborů. To jsme si už říkali, že to je především ta kriminalistika, ale ty právní obory, forenzní disciplíny a tak dále. Měli by na tom být dobře i po psychické stránce, mají mít určitou úroveň intelektu, musí být prostě chytří, musí umět logicky uvažovat, mají být pružní a rychlí v myšlení, mají být schopni používat i hypotetické a intuitivní myšlení. Ne každý to dovede, kdo je tím nadán, tak bude potom úspěšným policistou nebo úspěšným soudcem. No, navíc se chce po všech těch orgánech i určité kladné morální vlastnosti, to většinou zakotvují všelijaké etické kodexy, které si vydávají soudci a advokáti nebo třeba policisté, takže i po té stránce morální mají být na náležité úrovni. Konečně musí být na to způsobilí i po zdravotní a fyzické stránce. Někdy je to dost namáhavé, zejména ta policejní práce je po této stránce velmi náročná. Tak, končíme s těmi subjekty poznávání a teď si řekneme něco, co je pro studenty většinou málo zajímavé a my se tím nebudeme teď dlouho zabývat, ale přece jenom máte být seznámeni s takzvaným systémem kriminalistiky. Do jakých částí, do jakých velkých bloků se celá ta nauka rozděluje. V kriminalistice je tomu tak, že tu rozdáváme tři takové základní bloky. Jednak takzvaný úvod do kriminalistické vědy, tam patří to, co si povídáme právě teď, nebo budeme ještě povídat v další části přednášky. Potom mluvíme o takzvané obecné části kriminalistiky a konečně o zvláštní části kriminalistiky. A pro tu zvláštní část kriminalistiky ještě je ražen samostatný název. Je ta zvláštní část nazývána také jako metodika vyšetřování jednotlivých druhů trestných činů. Tak v tomto sledu taky v učebnici, kterou jsem vám sdělil, najdeme členění toho textu do podle systému kriminalistiky. Tak. Tady to už se trochu opakujeme, to už jsem říkal. Kriminalistika, přestože se definuje jako samostatný vědní obor, tak uznává samozřejmě, že musí
že má velmi blízko k řadě jiných disciplin. Vy se s některými z nich seznamujete v jiných předmětech. Trestní právo procesní má asi nejblíž ke kriminalistice, ale také trestní právo hmotné, samozřejmě. Potom je samostatný obor policejního práva, nebo je to součást správního práva, někde traktováno. Má také kriminalistika vztah k kriminologii, zejména k jedné její části, k takzvané viktimologii, neboli k nauce o obětech trestných činů. No a potom úzký vztah má k těm takzvaným forenzním disciplinám, zde vyjmenovaným. Tak, teď to vezmeme už velice rychle a nebudu o tom moc povídat. Povíme si něco, jak se ta kriminalistika vyvíjela. Úvodem řekneme, že je to poměrně velmi mladá disciplina. Protože ale už předtím, než vůbec vznikla kriminalistika, se lidstvo s těmi trestnými činy setkávalo a nějak potýkalo, chtělo se s nimi vypořídávat, tak k tomu používali mimovědecké jiné nástroje, které dneska jsou samozřejmě zastaralé a někdy jsou velmi odpuzující a nepoužitelné v moderní době. Ale byly prostě součástí historie. Takovými iracionálními způsoby jsou například ordály, boží soudy. Něco jste se o nich dozvídali v dějinách práva. Nebo souboje, poškozený s obviněným, soupeřili, bojovali třeba s mečem a kdo zvítězil, tak prostě měl pravdu podle tehdejších úvah trestního procesu. Nebo jiným běžně používaným způsobem byly přísahy. Na všecko se všemožné přísahalo a nějak se předpokládalo, že pod tou přísahou bude zjištěna skutečná pravda. Ukazuje zase zkušenost, že tomu tak není, že křivopřísežníci jsou běžnou součástí lidstva a je to prostě nevhodný nástroj potírání kriminality. Jejím znakem byla brutalita, nelidskost, zejména takzvaná tortura, mučení. No, všechno dohromady tedy shrneme, že to byly nástroje neefektivní, neschopné usvědčovat pachatele. Tady ta doba minulá v jednom okamžiku začala být nazírána právě jako špatná a vznikl požadavek vlastně, aby bylo vymyšleno něco efektivnějšího, něco lepšího a mezi těmi plody tady těch racionalizačních úvah byla také ta kriminalistika. Aby ona mohla vzniknout, tak tomu potřebovala, aby měla nějaký předchozími staletími vytvořený základ a ten základ, ty zdroje, spočívaly jednak v tom, že v té době vznikaly speciální druhy policie, které třeba ve středověku nebyly známy, ale teď někde v tom 19. století se začíná objevovat něco, čemu se říká kriminální policie. Příkladem je třeba francouzské Sûreté nebo ten Scotland Yard anglický. Čili to jsou nové útvary s novým personálním obsazením, s novými kladenými požadavky a to bylo živnou půdou pro vznik potom kriminalistiky. No a aby k tomu mohlo dojít, tak také museli dosáhnout určitého stupně vývoje jiné vědy, především přírodní a technické vědy. Protože se tak stalo, tak některý ty předpoklady byly splněny. No a teď si už jenom ukážeme obrázky některých takových těch otců kriminalistiky, které jsou často v literatuře zmiňovány. Tak tady je nějaký Vidok, slavná i literární postava, zpracovávaná i beletrií. Viktor Hugo o něm píše v Bídnících. Člověk velmi rozporuplný a nezrovna morálně čistý, ale i on přispěl k tomu, že ta kriminalistika prostě se začala nějakým způsobem etablovat a rozvíjet. Prosím, jdeme dál. Tohle byl zase jeho protipol v Anglii, kde ten slavný Scotland Yard vznikl a toto je jeho zakladatel.
Pro nás, pro českou oblast, je velmi významnou osobností Hans Gross, profesor původně trestního práva, ale potom profesor kriminalistiky, vlastně snad možná jeden z prvních, který měl tento obor profesorský a působil v Grazu, v Štýrském Hradci. Francouz Alphonse Bertillon, významný zakladatel takzvané Bertillonáže, identifikační metody antropometrické. Galton, Angličan, který se zasloužil o daktyloskopy, rovněž tenhle ten Henry byl daktyloskop, tvůrce kriminalistických evidencí daktyloskopických. V Německu významným kriminalistou je tady ten Robert Heindl, vydal o tom velikou monografii, která se nazývá Zločinec z povolání, kde se dopouštěl sice hrubých sociologických pochybností, razil teorii takzvaného vrozeného zločince, což dneska je velmi popíráno, ale zároveň se zasloužil o vynalezení řady metod, jak s těmi zločinci z povolání pracovat nebo s ním bojovat. Locard, to je francouzský kriminalista, velmi významný. Reiss je zase Švýcar, který působil na univerzitě v Lausanne a dnes tam po něm zbyl jehlasný institut kriminalistický. Zajímavé je, že i dokonce Češi se uplatnili v tomhletom oboru někdy tak trochu bez svého úsilí. Příkladem je třeba Jan Evangelista Purkyně, náš slavný přírodospitec, který nikdy jistě netoužil, aby byl jmenován v učebnici kriminalistiky, ale prostě stalo se tak, a to tím, že v rámci té biologie zkoumal taky stavbu lidské pokožky, lidské kůže a přišel na to, že na té pokožce jsou zajímavé útvary, které on popsal a navíc ještě takzvaně klasifikoval, rozstřídil je do určitých skupin a to potom umožnilo vlastně zakládat daktyloskopické sbírky. No, z českých potom otců, praotců kriminalistiky je to nějaký František Protivenský, takový typický rakouský policejní úředník, prvorepublikový Josef Šejnoha, policista, Ladislav Havlíček, rovněž policista. A tady už máme po druhé světové válce naše kriminalisty, Bohuslav Němec, působil řadu let také na právnické fakultě jako externí přednášející. Potom Jan Pěščák, profesor kriminalistiky na právnické fakultě a jeho následovník Miroslav Protivinský, rovněž profesor právnické fakulty. Tak, milí posluchači, tím končíme vůbec první část, uzavíráme ten úvod do kriminalistiky a přicházíme k trochu samostatné zase nauce, samostatnému tématu, který se nazývá kriminalistická charakteristika trestného činu a způsob spáchání trestného činu. To jsou právě ty fenomenologické aspekty trestné činnosti, o něž má ta kriminalistika takový zájem a jimi se velice zabývá. Tak především tady máme nějakou definici, co rozumíme tou kriminalistickou charakteristikou. Důležitý je tam slovo, že je to nějaký popis, je to nějaký výklad něčeho, pojmenování slovy a je to popis takových vlastností trestného činu, které ovlivňují proces tvorby stop a proces poznávání trestného činu. Čili to je to, o co kriminalistika se především zajímá. Ta kriminalistická charakteristika to je poměrně široký pojem, zahrnuje mnoho složek a mluvíme o takzvaných komponentech kriminalistické charakteristiky. Patří tam zase celé bloky detailněji pojmenovaných otázek, patří tam takzvaný způsob spáchání trestného činu,
patří tam takzvaná kriminální situace, za níž trestné činy jsou páchány, ale spadají tam také osobnostní rysy pachatelů, příznačné pro určité druhy trestných činů, osobnostní rysy obětí trestného činu, spadá tam také zkoumání motivů trestných činů a spadá tam také zkoumání předmětu útoku u těch trestných činů. Tak tolik ty složky. Je to poměrně široká problematika, v učebnici to najdeme detailněji rozebrané. Tady si jenom připomeneme, pro co všechno potřebujeme znát dobře onu kriminalistickou charakteristiku, k čemu nám to slouží. Tak my to potřebujeme pro tu tvorbu všelijakých těch metod a postupů. Hodí se nám to pro práci s takzvanými vyšetřovacími verzemi. O těch budeme mít zase úplně samostatnou přednášku, tak zase teď přejdu zcela. Bude to mít, nebo má význam ta kriminalistická charakteristika pro metodiky vyšetřování. Třeba krádeží, loupeží, dopravních nehod, já nevím, jakých druhů. O tom zase pojednává ta zvláštní část kriminalistiky. Poznání toho způsobu, těch způsobů páchání a té charakteristiky má význam pro jednu metodu, která se jmenuje tak trochu tajuplně, říká se jí modus operandi systém, to je zvláštní informační poznávací systém evidenční, který nám umožňuje pátrat po pachatelích v době, kdy ještě toho pachatele neznáme a kdy ale už známe, jak byl trestný čin spáchán. Potom nám to pomáhá, ta znalost také při vedení výslechu pro volbu určitých taktických postupů. Pomáhá nám to také pro spolupráci s obětí trestného činu a opět hlavně pro tu prevenci trestných činů. Jednou z těch složek té kriminalistické charakteristiky je především ten způsob spáchání trestného činu. Tady máme definováno, co pod tím rozumíme. Vyskytují se tam takové termíny jako to, že ten způsob páchání je takzvaný specifikovaný systém operacionálních elementů trestného činu. Všechno to zní tak trochu málo srozumitelně, ale je to důležité, abychom prostě dobře věděli, na co se máme soustředit. A ty pojmové znaky máte zase rozebrány v učebnici. To všecko nás zajímá především u samotného děje trestného činu, u samotného dokonaného deliktu, ale navíc do té kriminalistické charakteristiky, do toho způsobu páchání řadíme i nějaké přidružené jevy nad rámec vlastního trestného činu, takzvané doprovodné jevy, kterých se páchatel dopouští nebo v níž se to odehrává. Další schéma tu teď nebudeme vůbec rozebírat, museli bychom o tom mluvit velmi dlouho a v učebnici je to dobře popsáno. Spíš si jenom ukážeme, jaké patří tam konkrétně skutečně akty do toho způsobu páchání, ten komponent, dají se zase různě třídit podle jejich předmětné povahy, na dějové a věcné komponenty podle složitosti, takzvané komplexní, základní a dílčí komponenty trestného činu. A teď je tady budeme konkrétně ukazovat. Tak do těch dějových komponent patří určité somaticko-motorické akty, jak se vlastně pachatel pohybuje, jakými somatickými mechanismy vytváří ten skutek trestného činu, ale patří tam také psychické akty, jakými psychickými procesy, postupy se zapojí do toho trestného činu. To se už
špatně dá vyložit na obrazcích, o tom ostatně podrobně mluví soudní psychologie, ale na obrazcích si ukážeme, co tam řadíme do těch takzvaných věcných komponent. Řadíme tam například zbraně používané pachatelem, nástroje, listiny, dopravní prostředky, ale také třeba převleky, zavazadla, maskování, svítidla a podobné věci. O to všecko kriminalistika se zajímá. A na obrazcích si ukážeme, jakou to má podobu fyzickou, tyto komponenty, tak tady máme nějaké příklady zbraní. Běžný inventář prostě kriminalistických laboratoří, s nimiž se ti znalci setkávají, co jim je předkládáno k posouzení. Tak to jsou všelijaké typy těch zbraní. No a na tom dalším obrázku, kuriozním, máme třeba ukázáno, kdy se stala součástí toho způsobu páchání i taková okrajová věc, jako je převlek. Tento pachatel, nějaký Turek to je, který operoval hlavně v Rakousku a potom se uchýlil do Čech a posléze byl zadržen v Brně, tak prostě se vyznačoval tím, že po činu se převlékl, a to velmi jaksi razantně, převlékl se z muže na ženu a v tomto převléku potom prchal, byl na útěku. Tak to je to, co třeba potom se zkoumalo v rámci vyšetřování jako součást toho modu operandi jeho. Potom tam patří do toho způsobu páchání takzvané inscenace. To znamená, pachatel předstírá, že se stalo něco jiného než trestný čin. Tento pachatel na tomto obrázku chtěl předstírat, že žena, kterou potom nalezli mrtvou ležet ve vaně, byla zasažena elektrickým proudem a usmrcena. Aby tomu dodal věrohodnost této své verzi, tak prostě proto vytvořil určité hmotné podmínky, předtím rozšrouboval fén, vysavač, který se tam nacházel a tím měl navodit zdání a svést policii ze stopy, že to byla ta žena, která se to tam snažila nějak opravovat a přitom utrpěla smrtelný úraz. Všecko bylo jinak. No, tady máme velice pestrý modus operandi, velice pestrý způsob páchání ve vyhlasném případu vraždy, tak Otýlie Vranské, slavný, mnohokrát popsaný případ z 30. let tohoto století, opět s velmi pestrým modem operandi. No, tady máme ještě zase, se vracíme k třídění těch komponent, a sice podle složitosti. Tady bych jenom upozornil na to, že my se snažíme při tom zkoumání způsobu páchání dospět k co nejdetailnější, nejjemnější prostě demontáži, analýze toho způsobu páchání a to provádíme na úrovni takzvaných dílčích komponent pohybu pachatele. Děláme to proto, že tyto dílčí komponenty jsou velmi pestré, velice různorodé a v individuálních případech jsou takzvaně vysoce specifické, jsou pro identifikaci pachatele velmi cenné. Proto to třídění je velmi detailní. No, bereme ale v potaz, že ten způsob páchání je ovlivňován nejenom tím pachatelem, ale že je ovlivňován i celou řadou takzvaných objektivních determinant, existujících mimo toho pachatele. A to je například taková věc, jako je třeba doba spáchání, čas spáchání deliktu, ve dne, v noci, dopoledne, odpoledne a tak dále. Je ovlivňován, determinován ten způsob páchání, například jestli měl k dispozici spolupachatele, či neměl, je determinován třeba tím, jak pro něj byly dostupné nástroje a zbraně a tak dále. No, zajímavou otázkou jsou takzvané subjektivní determinanty způsobu páchání,
čili určité vlastnosti subjektivní toho pachatele, které se jakoby promítají, projikují do jeho jednání navenek potom. No a to jsou, dá se to zase třídit, vlastnosti jednak somatické, tělesné vlastně, jednak psychické, je to potom věk toho pachatele, je to také pohlaví pachatele, je to takzvaná předchozí kriminální zkušenost a je to také jeho vzdělanost a pracovní kvalifikace. To všecko se promítá do toho způsobu páchání. A teď opět přecházíme na to, k čemu my tyhle ty takto jemně analyzované znalosti potřebujeme. Potřebujeme to jednak pro vytváření vyšetřovacích verzí, jednak to potřebujeme pro vytváření těch evidenčních systémů, toho MOS systému, modus operandi systém. A používá se to dneska také pro takzvané kriminalistické profilování, nebo se tomu říká vytváření psychologického portrétu pachatele trestného činu. Někdy dokonce dospějeme k tomu, že to dokonce nám slouží přímo pro identifikaci toho pachatele. No, také je to použitelné pro prevenci. Tady máme jenom schematicky zázorněno, jak je ten vztah mezi těmi determinanty a těmi stopami. Máme šipku dolů vedoucí, která nám znázorňuje, že dochází k takzvanému odrazu, odrážení něčeho, odrážení těch determinantů až do těch stop. A my toho potom používáme opačným inverzním způsobem při poznávání, když od těch stop zase se snažíme dobrat k tomu pachateli. Tak toto probíhá. No a celý ten předchozí výklad, teď si ukážeme tady příklad toho na konkrétních nepříliš pěkných obrázcích. Je to případ nějakých sadistických vražd z polské kriminalistické praxe, které se odehrávaly kolem Katovic v Slezsku ve velmi frekventované nebo zalidněné oblasti, kde docházelo k takovýmhle brutálním sadistickým vraždám. No a teď si ukážeme, jak k tomu přispělo potom ta analýza modu operandi toho způsobu páchání. Tak tohle je obrázek, který vidí kriminalista, když přijde na místo činu. Vidí tam tady pohozenou mrtvolu v nějaké poloze, z které může usuzovat na celou řadu dalších věcí. No, prosím dál o jedno. Co tady ty polské kriminalisty nejvíc na tom zaujaly, byly smrtelné rány, které těm obětem pachatel zasazoval. A pozoruhodné bylo, na těch obrázcích to vidíme, ty rány vždycky byly vedeny do svrchních oblastí lebky. Buď někde do temena lebky, nebo do sice trochu postranních partií, ale nebyly to partie ty úplně vrcholové na té lebce. Byly to partie, které byly někde z boku lebky už zasazovány. No, z toho byla dovozena právě vyšetřovací verze, že ten pachatel je malé fyzické postavy. Je tak malý, že prostě nedosáh na to, aby se mohl napřáhnout a praštit ty oběti přímo po temeni hlavy, proto je jim zasazoval ty rány z boku, čili byl předpoklad, bude to člověk malé postavy, pátrejte policisté po malých lidech v okolí. Ta verze byla úspěšná, byla pravdivě vytvořena, ten pachatel, který tady je pojmenován Zdislav Marchvicky, byl prostě mrňous, který měřil asi 158 cm a proto byl taky vypátrán mezi těmi všemi podezíranými. Tak, myslím si, že se už pomalu blížíme ke konci, nebo ano, je tomu tak. Tím jsme si, kolegyně a kolegové, řekli obsah první přednášky úvodní, můžeme se pro dnešek rozloučit a
příště budeme pokračovat už v konkrétnějších tématech kriminalistické nauky. Děkuji za pozornost a nashledanou.